Ahoj, já jsem Matez Design a vítám vás u mého dalšího dílu. Tentokrát je to z Redstone tutoriálu. Mám tady trošku nemilou zprávu. Dneska měl být v podstatě, pokud chápe trošku můj systém vydávání, tak dneska měl být Minecraft Let's Play. Jenže co se stalo? Nahrával jsem díl nejmenovaný, teď prostě nebudu říkat, co jsem dělal, protože to bude v podstatě do dalšího dílu, to bude takový lehce překvapení. Nebyl to teda žádný stavěcí díl, ale to už je jedno. Zkrátka nahrál jsem to, měl asi 35 minut. Jenže když jsem to stopnul, tak co se nestalo? Stalo se to, že program na nahrávání mi hodil chybu, takový ten prostě rámeček, jestli to chci odeslat na ten rozbor, nebo nevím prostě co. Prostě takový ten error, normálně klasický Windowsu, když se nějak zblbne prostě program. No a zkrátka já dal neodesílat, takže v podstatě program se ukončil, jenže to jsem nepočítal s tím, že to nahrávání se prostě ještě předtím nějak neuložilo a prostě šel jsem si ten soubor zkusit přehrát, jestli všechno je OK a jestli to funguje. Jenže to nešlo přehrát, takže to znamená, že ten soubor je poškozený, takže mi je úplně na nic. Takže vlastně jeden Minecraft díl Let's Play, vlastně jsem ho natočil, ale vy ho neuvidíte. Takže trošku mě to mrzí, ale co se dá nadělat. Takže teďka se jdeme věnovat už dnešnímu Redstone tutoriálu. Dneska si ukážeme pistonové dveře a korát na tripwire. Tak jdeme na to. Klasicky postavíme. Zas to bude takhle skleněný. Tady musí být dvě mezery, tady zase sklo a pak tam budou takhle pistony. V podstatě takhle jenom otevírací dveře na pistonový otevírací dveře. Zkrátka, to je jedno. Takže tady dáme redstone, to samý uděláme z druhé strany. Je to zase úplně jak to říct, synchronicky takhle udělaný, takže takhle. Takže tohle je vlastně k těm dveřím takhle. Teďka k samotnému zapojení, aby nám to samozřejmě fungovalo. Tak, takhle design zase nějaký, to už si samozřejmě můžete nadizajnovat úplně jak chcete, to už není moje věc. Jenom vám zase takhle navrhnu samozřejmě, to vždycky. Jo, ještě tady dáme takhle, protože když se to zasune, tak aby pod tím nebyla vidět tráva. No to jsem mi nemyslel teďka trošku. Tak, co uděláme tady? Takhle, takhle, takhle a takhle. To samý vlastně uděláme na druhé straně. Takže takhle, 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 takhle. Samozřejmě teď jsem tady. Jo. Takhle. Tady jsem to udělal samozřejmě špatně, teď jsem právě na to koukal, jsem koukal jak buk na to, co jsem to tady udělal. Takže takhle to má být. Tak teď co uděláme dál? Teďka to uděláme samozřejmě z druhé strany, teď jsem se úplně tak leknul, co jsem to vlastně udělal špatně. Tak, jako by toho dneska nebylo málo už s tím, že se mě nepovede jeden díl, no nic, prostě musím jít dál a točit další videa, zkrátka prostě nevím, proč se to stalo, ale stalo se. Tak, takže takhle úplně jednoduše. Tady do toho vykrojeného, co jsem si udělal, dáme ty uchycení na tripwire. Takže budeme to dělat zase z obou stran hnedka, to samý tady, to samý tady. Teďka potřebujeme to vlákno, to natáhneme na tady ty dva bloky a máme to vlastně spojený s těma uchyceníma. To samý z druhé strany. A teďka k samotnému zapojení. Takže tohle můžeme vlastně odbourat. To jsem trošku, to tam nemá být tady ten blok. Takže takhle ještě tady ty rohy jenom ubourat. Tak, teďka od tohohle bloku vždycky, kde je jakoby to uchycení, tak od toho jde redstone. A tady u té torčky vždycky odkopneme a takhle to propojíme, aby to šlo vlastně, jakoby, aby to negovalo vždycky tu torčku. Tak, to samý, takhle uděláme to zase u všeho. No, to jsem nechtěl. Takhle zase do negace. Tady, takhle do negace a ještě jednou tady. Tak.
teďka vlastně k funkčnosti. Teďka, pokud se nemýlím, tak by nám to mělo už fungovat. Jenže je to hrozně rychlý. Vidíte, a zase se to zavře, takže to je úplně na nic. Nebo není to na nic, ale je to prostě až moc zbytečně rychlý. Takže, co uděláme dál? My uděláme to, že natáhneme odsud z tohohle bloku, dáme jeden repeater, druhý repeater a tady ještě dáme pak takhle jeden, vlastně takovýhle kolečko a takhle. Tak, teďka. Tady ty dva jdou na max a doufám, že to udělám teď špatně, to když tak poznám. A tenhle jde jenom na dvakrát, nejde úplně do max. Teď to teda udělám u všeho, když tak ty repeatery nastavíme znova, ale mělo by to tak být správně. Takže takhle, takhle, tak, OK. Tak, ještě to uděláme teda u tady těch dvou křídel. Tak, dva, takhle jeden a ještě, myslím, jo, tady to musím ještě nastavit, takže na max a raz, dva. To samý tady, takže max, max na 2. Teď to propojíme takhle. A ještě poslední. Tak. Propojíme to. Takhle. Takže max, max a na 2. Ještě jeden. Takže pokud jsem to teďka udělal správně, teď si nejsem úplně jistý. Bylo to trošku bug nebo jo? Cože? OK, tady by to mělo být. Jo, aha, já jsem si říkal, ne, mám to správně? Je to dobře, tak to asi se trošku buguje, nevím proč. Zkrátka by to mělo být dobře. OK, ještě to zkontroluji takhle ty repeatery, takže max, max, 2. Když tak tady ten jeden zkusím takhle ještě vynechat, protože já jsem to testoval a nevím, proč mě to teďka. Takhle. Tak, takhle. To je čistě totiž můj problém jenom, protože nevím, proč se ta jedna vrací dřív. Je to zkrátka, je to prostě dobře zpomalený, jenom je to asi nějaký můj bug. Takže OK, mělo by to být správně. Tady ten může být teda ještě na 2 daný, ale tak budíš, když jsem to takhle udělal, tak takhle. Tak, teďka můžeme tady vlastně ten tripwire aktivuje, že jo, takže si tam můžeme dát takhle ještě, to už se týče jenom designu, takhle, aby jsme viděli, že se to vždycky aktivuje. Tak, tohle dáme sem, tohle dáme sem. Tak a teďka to jenom vlastně celý zazdíme. Takhle to zavřem. Tak. Opravdu to, co jste viděli teď u mě, tak to prostě nějaký bug, jenom se mě to nějak vracelo dřív. Je to opravdu nastavený tak, aby ty dveře byly zpomalený, vy jste úplně v pohodě mohli projít a oni se zase vrátí zpátky. Protože všechny pistny mám nastavený dobře na nejvíc. Taky tamhle na nejvíc. Jo, prostě říkám to správně, no. To je prostě jenom můj bug, je to, zkrátka říkám, je to opravdu správně nastavený. Tak. Tohle uděláme takhle. Takhle, tady to zavřeme v podstatě takhle. A dveře, ještě dodělám teda střechu, jenom abyste měli nějaký ten design. Tak, ještě tohle. Střechu jsem udělal Ježišmarek, kde to zase je? Jo, z kamenných cihel. Prostě stone bricky, myslím. Říkám to správně? Jo, asi jo. Teďka nevím. Dám den. Jo, super den. Tak. Takhle to prostě nějak zastřeším. OK. A jsem nějak buglo. Nevím proč. Asi prostě nějaký mně přijde, že sice Minecraft 1.3.2, teď to na něm hraju, měl opravovat bugy, ale sakra, proč nemůžu chodit? Ale prostě mně přijde, že akorát se to prostě nějak, aspoň já s tím mám problém, že mě se to prostě nějak zhoršilo. 1.3.1 úplně krásně to šlapalo a přijde mi, že za prvý, podle mě nepřijde, že by se něco změnilo.
v 1-3 dvojce, ale spíš mi přijde, že se to zhoršilo, no a teďka prostě, koukejte, chodí mě to samo, prostě nevím proč a teď prostě nemůžu s tím nic udělat, musím zmáčknout několikrát klávesy a ono se to nějak prostě nějak spraví, ale nemám z toho prostě moc velkou radost, no. Zkrátka dneska moc nevydařený den, ale to je jedno. Takže já doufám samozřejmě, že se i přes lehký problémy, že se vám tady ty dveře líbí, jsou poměrně jednoduchý a praktický a účinný. Takže já doufám, že se vám tenhle díl líbil, doufám, že vám samozřejmě nebude nějak vadit, že teda není ten Minecraft LPčko normální a že prostě zkrátka bude až příští díl nějaký už s jinou tématikou, než měl být teďka. Takže jo, tohle je teda k dnešnímu redstone tutoriálu, k tomu, co jsem řekl, tak to je vlastně všechno a samozřejmě se těším na příští díly. Takže ahoj.